Pane Pivarníku, Plzeň 13krát po sobě neprohrála, ale dnes jste se o výsledek určitě hodně zapotili a báli. Čím to bylo podle vás? Tak narazili jsme samozřejmě na vyspělého protivníka, který ucpoval prostory. Samozřejmě moc šancí v tom zápase nebylo na obě dvou stranách a z toho vyplynulo, že asi je to zaslužená remíza, i keď samozřejmě my chodíme do každého zápasu, že chceme vyhrať. Největší nepřítel tohto zápasu pro nás byl samozřejmě terén. Na to jsem se také chtěl zeptat, jak moc to pro vás byl nepříjemný terén, bo to už jste řekl sám, ale dalo se vůbec na tom kombinovat na tomhletom hřišti? Tak bylo to hodně složité, protože potřebujete o dva, o tři dotyky víc vlastně to zpracování balónu a bohužel pak se to hraje vlastně hodně dlouhých balónů a těžko jsme se dostávali do kombinace, protože samozřejmě soupeř do vás dostupuje a tady vám to moc neumožní, takže hodně zložité. Ten bod, který berete, není to pro vás ztráta? Tak z toho důvodu, že chceme vyhrávat každý zápas, to ztráta je, ale ten vývoj zápasu vlastně ukázal, že to je asi spravedlivá remíza, musíme ten bod vzít, je to bod zvenku a jdeme dál. Musím se zeptat také na největší zimní akvizici Andrease Ivanšice. Ten v premiéře odehrál 65 minut, dnes 51. Jak hodnotíte jeho výkon? Tak říkám, je to hodně složité hodnotit v tomto zápase, protože bohužel moc fotbalové krásy tady nebylo. Nedokázali se moc kombinovat a pak samozřejmě pro Andyho je to hodně složité. Díky za rozhovor. Jo, děkuji moc.